Tak, nachádzame sa na Dunajskej ulici v Bratislave, na ulici, kde vlastne vyrastal Julius Satinský, s nami československý herec, ktorý vlastne tu má svoju sochu a ukazuje vlastne na ucho to, jeho, ktorý vlastne počúva vlastne mesto Bratislava, šum. A vy tady máte v té Bratislavě opravdu samou kuriozitu, hele. Dneska jsem večeřela v UFO, jo. Výborně tam vařili, samozřejmě. No a teďkon jdeme teda kam? Do Měšťanského pivovaru. Do Měšťanského pivovaru, hele, to bude! Tak. Já si na to musím sundat čepici, protože jako už opět teču jako Dunaj. Zvláště pokud mám tady vedle sebe takovou příjemnou slečnu. Člověk nesmí zapomínat jako na svoje mládí, že jo? To jako ne. Já mám představu... No? Nikola se mi svěřila, že velká faninka YouTube kanálu Jarka Broky. Nikola, prosím tě, co se ti na tom prostě může líbit, ale? Tak mne sa páči hlavne to tvoje cestovanie a celkovo ten tvoj výrečný artikel, čiže je to výborný. Takže cestování, to je pre... Áno. Zaujalo ťa tam nejaký video? No určite o Rumunsku, keďže sa mám z Rumunska, to ma úplne uchvatilo k srdcu, čiže ale aj celkovo aj inde, kde si bola. Hlavne s Martinom sme teda kúkali s priateľom. Takže cestování, takže myslíš si, že bych se měl specializovat na cestování? Víš, hele, já jako jsem taková, že vlastně to jsou osobní vlogy, jo? Jsou to vlastně zážitky z mýho dlouholetého všedně nevšedního života. A to Rumunsko tam třeba patřilo, protože jsem tam byla už jako malý děcko, že jo? Já si to prostě... si vzpomínala v tom ano, videu, ano, ano. Vlastně. A já si vlastně tohleto natáčím pro budoucí generace. Třeba můj syn, až bude mít děti, že jo? No, to si nedovedu představit, protože až budu mít můj syn děti, tak to já budu učit veškerý somary, nic. Ale už nám to nesou. Takže my si musíme dát pivo, že jo? Trochu ano, no, však jsme smetné. Já jsem chtěla vyzkoušet, jestli znají, jak se pije nelenina, a oni to už znají. Takže opakovaný for byl nebyl forem. Přátelé, takže ať nám zasyčí. Na zdravíčko. Páni, místní pivo, hle. Vařený přímo tady pivo. Ale i Nikola, jaký má splávek tady, že jo? Ale, ale, bude! Já se rozplývá, je to výborný! Parádne. Výborné. Jarka, my tu máme pre teba taký malý proviant. Sme si niečo pre teba nachystali. Ježišmarja, si úplne desím sa tam podívať. Takovou letašku. Taška nevydržela. No, ona je zemřela. No tak počkejte, moment. To je rozbalovačka. Tak to je super, ale to ten bude SMBácký. A tam ještě další, to je další věc. To mě teda jako vrtá hlavou, jak vy víte, že já piju tady tohleto retro zlatýho bažanta. Vím to aj z videí z Dolnej Marekovej a ještě aj jedno video z tvojej zahrady, keď si robila něco tam, nějaké upratovanie na jeseň. No víme o tom, že tě naučil toto pivo piť tvoj kamarát z vojny Emil z Dolnej Marikovej a videli sme, že piješ to pivo pri svojom makašone, takže nás napadlo, že ti spravíme radosť takto. Teda, hele, ja vás musím pochváliť, tak vzorne sledujete moje videá, pretože ste sa mi ze všim kápli do noty, třeba tady s tímhletím pivíčkem, jo. To je Zlatobažant Retro, vyrábený podľa starý pôvodní receptúry a prosím ťa, no Malinax, jo, hele, ojej se. Zase pálené, další Malinax, jo, nasušenky. No a tady samozřejmě stylová sklenička, přátelé, teda. A díky, já pro vás nic nemám. Nevadí, to nevadí. Stačí, že si přišla do Bratislavy. Pro nás si darček. Ono jim to nevadí, oni jsou rádi, že tady je Jarka Broky.
My jsme rádi, že jsme tě spoznali osobně. A doufám, že se ještě tuto v Bratislave u nás uvidíme. No, přátelé mý drazí slovenští, já vám řeknu, že posezení s vámi, to je balzám prostě na nervy, na duši, protože zaprvé slyšet vaši krásnou slovenčinu, že jo, to mám ráda, tuto vaši řeč, ale hlavně poznat špičkový lidi, jo, který vlastně jsou ještě mý profesi blízký, tak to je neocenitelné. Přátelé, já vám děkuju za dnešní večer a všichni vás zdravíme z Bratislavy. Ahoj! Ahoj! Jarka Broky.